Posloucháte dopolední radiožurnál. Sedím se Svěrákovými v kanceláři biografu Jana Svěráka. Sedím s Janem Svěrákem, režisérem, a Františkem Svěrákem, střihačem. Tak děkuju za pozvání. Ano, děkujeme. Já jsem teď díky vaší laskavosti shlédla betlémské světlo. A protože jsou Vánoce, tak si říkám, proč to vlastně neuvidíme na Vánoce? Já si myslím, že to je proto, protože ten film ještě nebude hotov. To, co jste viděla, tak to je film v procesu, je sestřihaný, ale chybí tam zvuky, hudba není nahraná, triky tam nejsou, tam jsou místo toho zelený plátna. Takže ten film bude dokončen až koncem ledna a pak budeme čekat až na příhodnou chvíli, která by měla nastat 3. března. Mm-hmm. Tohle je společné dílo, otec, syn, dědeček, když to řeknu takhle, dědeček nám tady teda chybí. A je to první věc, kterou jste dělali jako v téhle velké míře společně? Já bych řekl, že ano, Franta se účastnil už filmu Po střelništi Bos, kde dělal černobílou verzi. My jsme stříhali s Lojzou Fišárkem tady v téhle kanceláři a Franta byl o 2 patra vejš a tam stříhal černobílou. A probíhalo to tak, že vždycky, když se mu něco povedlo, tak my jsme mu to s Lojzou ukradli. A dali jsme to na tý naši. A to se přece nedělá, ne? No, asi se to muselo dělat, protože táta chce mít všechno perfektní, takže když se mu něco líbilo, to tak to tam chtěl, že jo? Já jsem si u vás kladla otázku, jaké to je, když vlastně se syn musí vyrovnat se slavným otcem, což je otázka vlastně i na Jana Svěráka, ale posléze i na Františka. To je výborná otázka. Děkuji. Asi je to složitý a myslím si, že když jsem si to uvědomil, že vlastně mě to v dětství nebo v dospívání trápilo, že ten mladý muž musí nějakým způsobem se vyrovnat s tím tátou a buď ho překonat, porazit nebo ho zamítnout. Každopádně je to nějaký vzor, se kterým se musíte poprat. Tak jsem si uvědomil, že je dobře, že mám 2 syny, protože ten jeden na sobě nemá tohle břímě, že by mě musel překonávat nebo popírat, ale můžou se jeden vymlouvat na druhýho. Co já bych měl, ať to udělá ten druhý? Jo, takhle. Proč já bych měl být jako slavnější ještě, že jo? Může být ten druhý. A vymknul se někdo z vaší rodiny filmu? Z naší rodiny? František evidentně ne, když stříhal teďka. Ještě mám dceru, ta se vymknula filmu. Jo, ta je úplně, ta v tom nejede s váma. Ale stejně tak jako moje sestra, ta taky dělá překlady z angličtiny a učí angličtinu, tak ta se taky filmu nevěnuje. To je pravda. Jak se může člověk vymezit proti tátovi, který je režisér, tím, že se stane střihačem? A vlastně taky svým způsobem je tvůrce toho filmu? No, já s tím asi neměl takový problém, jako říkal táta, že s tím měl problém, ale v té střižně třeba, já když stříhám s jinýma lidma, tak je to jednodušší. My to máme v pohodě ve střižně, ale furt tam je nějaký taková soutěž mezi náma víc. Fakt? No, já jsem si to uvědomil teďka nedávno, no. Kterou jako nevidíme, nebo je to taky normální, protože jsme 2 kohouti v jedné rodině, že jo. A když to mám s ostatníma, tak vlastně už jim jenom pomáhám. Je to vlastně jednodušší. A on to není jako, že bychom se prali, že bychom na sebe řvali nebo něco, ale tam pro mě osobně je to asi těžší, protože možná, jak jsme to jako nakousli, že to je slavný táta nebo něco, tak to je možná tím. Ale já mám pocit, že s tebou nesoutěžím, já tě jenom nechci zklamat. Ale František možná taky nechce zklamat. Třeba, tátu, že třeba nemám nápad okamžitě nějaký dobrý, že třeba si říkám, že máš větší očekávání, než jsem schopen splnit. Takže možná proto to ti to tak připadá. Ale nesoutěžím s tebou. Naopak já si vážím to, jak jsi pokorný hrozně. Že máš trpělivost se mnou a že když mám blbej nápad, tak to necháš vyzkoušet a pak se vrátíme k tomu původnímu. Jo, děje se to? No jo. No, tak já ti to udělám, jak by si chtěl teda. Ale dějou se i horší věci, třeba, že dostanu nějaký nápad a Franta mi řekne, ale to už jsme zkoušeli včera, tati. Já jsem to zapomněl. Očekávání. To je důležité slovo, klíčové slovo, to tady padlo, ale ono to vlastně souvisí s tím vyrovnáváním se jednak s otci a jednak s tím, že když už se někdo jmenuje Svěrák, tak se od něj fakt něco čeká. A to musí být strašně únavná věc. No, asi... Mladý od Svěráka, co nám předvede? Asi pro mě to bylo vlastně zajímavé v tom, že v nové škole jsem hned poznal lidi. Jak řeknu při docházce, tak prostě jsem řekl, František Svěrák je tady. A buď se řeklo, buď se to přešlo, anebo je, vy jste tenhle ten, nebo to je teda dědeček. Takže hned si můžu ty lidi jakoby zaškatulkovat. Vlastně jsem se představoval radši jako František, to je fakt.
což je vlastně ostudný se stydět za svoje jméno, ale on to není jako se stydět za jméno, ale spíš jsem to tam neházel. A tebe přece musel to. To zní jako, že s tebou bojuju ve střídě. Já nejsem svěrák, já ne. Jenom připomněl, když jsi byl v pubertě a když jsi chodil s těma dlouhýma dredama, nechodil jsi do školy a řádil si, tak my jsme říkali, už jsme nevěděli, jak na něho, tak jsme říkali, Franto, nemůžeš dělat tuhle tu vostudu, prostě děláš vostudu dědovi, děláš vostudu tomu jménu, jsi nositelem jména Svěrák, musíš se chovat prostě slušnějc. A on na to řekl, že se nechce jmenovat Svěrák, to ti bylo ale asi 16. A ty jsi taky měl takovouhle revoltu? Já jsem pak našim říkal, to jste měli stejně štěstí, že já jsem byl úplně jiný, že jsem neměl takovouhle pubertu, co? A oni říkali, měl, akorát si to nepamatuješ. To je zvláštní. I mě obestřeli smysly v pubertě, že si jako úplně nepamatuju. To je takový dár, že ty hormony to zaplaví tu hlavu a když se z toho dostanete ven, tak si připadáte, že se nic nestalo. Taky Franto teďka nechtěl slyšet, viď? Ne, to byl úplně podle mě jiný člověk, kdo to byl. Já to tak nevnímám už radši. Jan Svěrák, režisér, to je úplně jednoduché. A když jsem se podívala k Františkovi na stránky, abych se podívala, jak střihá, co natáčí, tak jsem tam našla, že Franta je multidisciplinární videoeditor, což znamená střihač, to si přeložím. Fotograf, zvukový geek, dobře. Co to tvůr... je? Geek je takový ten nerd, takový ten, co ten na střední, co má ty brýličky a nemá holky, ale má tu svoji nějakou vášeň, že jo, tuhle tu divnou. Tak to máš. Prostě to jsou zvukaři, no, bez úraží. No, tak pár nás tady sedí, dobře. A střihači, že jo. Potom, jo, tvůrce hudby, zvukové scenérie, to je v pořádku, posedlý terénní rekordér, tomu taky rozumím. Ale potom, 2D generalista z Prahy. Tam bylo ještě dřív 3D. To pozor, ale teďka škoda, že posluchači nevidí, jak tatínek vytřeštil oči, protože ani ty nevíš. Není to nebezpečné. Já právě nevím. Já jsem to psal s takovou jakoby nadsázkou, protože jsem tam nechtěl psát jenom jako, že jsem stříháč, ale tak jsem tam napsal, co mě baví a mě hrozně baví jeden umělec americký, který vlastně jednou říkal, že jako generalist, který vlastně dělá jako asi, no jako Da Vinci takovej. A mě taky baví všechno, tak jsem si říkal, tak to tam jako napíšu, že jsem generalist. A je tam ještě takový dovětek, mnoho vášní a mnoho talentů, některý jsou jako k něčemu, některý jsou úplně k ničemu. Což jsem vlastně já asi. Ne, ne. To třeba nevíte, ale Franta každý den kreslí, maluje. Já jsem viděla akvarely a jsou ano. Fakt pěkný. O tom asi Franto něco řekni, protože to je zajímavé. Já si tě vážím třeba kvůli tomu hrozně. To ty si říkal, že mě nesnáší, že už ty nemáš výtvarný talent. No talent mám, obrovský. Ale já ho právě nevyužívám. To Franta tím, že to dělá každý den, tak se rozvíjí. Tam je na tom vidět, že i člověk bez talentu, když něco dělá pravidelně, tak se stane mistrem. To bylo ošklivý. To bylo možné, ale to se totiž říká, že kreslit umí každý. Když by se tomu každý věnoval, tak se naučí kreslit, ale Franta opravdu to dělá krásně. To byl další americký umělec, který dělal každý den 3Dčko, nebo furt dělám, už to dělá asi 13. rok nebo kolikátý. A já jsem to začal dělat, že jsem každý den kreslil i dělal 3Dčko, to jsem pak opustil, protože už nešlo, to bylo, když se dělal po střeništi Boss, myslím. Teďka 6. rokem vlastně každý den něco kreslím, občas to je úplná blbost, občas to je hezký a dělám to asi, abych nějak jako cvičil vůli, že musím každý den něco dělat, zároveň když se flákám celý den, a udělám tohle, tak mám pocit, že mám splněno pro ten den, že jsem ho úplně neproflákal. Třeba jde večer do baru, nebo máme nějaký večírek a on prostě předtím říká, ještě musím kreslit, takže hodinu kreslí, anebo se vrátí, což je ten horší případ to je horší, z baru. A když nemá splněno, tak ještě musí matlat potom v noci. A to je málo kdy, většinou jsi jako připravený předem. No, možná po tom baru se výborně matlá zase. Vůbec. Člověk má ne. Tu muzu jako takovou otevřenější. To ne. Vůbec, ne. Já jsem jednou maloval i na obrousek baru, abych to splnil. Ale pak je to blbý v tom, že třeba když jsem letěl do Cape Townu, tak to je 14 hodin, jenom ten let, že jo. Tak jsem musel si říct, takže ráno já budu kreslit, abych mohl teda jako být v klidu, mohl to dát na Instagram a pak teda druhý den jako, že furt s tím člověk počítá v tom dní, jakoby kdy teda budu tak kreslit. Teďka už mám splněno třeba. Jo. Že už nemusím večer, že jo. A ten dnešní obrázek byl jaký třeba tematicky? To byla taková nějaká chaloupka česká podzimní. Ty to musíš nakreslit a
prásknout to na ten Instagram a to je ten, kdo na to čeká, ten Instagram. Kdyby to tam nedal, tak se ozvou hlasy těch, kteří ho sledují. A kde je dnešní obrázek? A všichni by věděli, že Franta nesplnil. Což se ještě 5 let nestalo snad. Fakt 5 let v kuse? Každý den obrázek? No, pokud to jde. Tak to je teda něco. To klobouk dolů. A je to jen tak. Nebude z toho výstava, nebude z toho nic. Je to prostě v rámci tréninku akvarelu a disciplíny tohle. No je to takový trénink, je to hobby, takže já jsem měl teďka výstavu u kamaráda, ale vlastně to vystavovat ani prodávat nechci, protože to je hrozný práce. Vlastně. Viděl to děda, co říká na to? No dědovi se to líbí, některý jo, některý víc, některý míň. Kdy je syn svěrák dostatečně velký na to, aby mohl ustříhat celovečerní film tatínkův a dědův? To je otázka no, na mě. Jasně, to mě jako zajímalo, jestli člověk jako se musí prokazovat a pak táta v nějakou chvíli řekne, teď už na to máš. No díky tomu, že jsem dělal ty matky jako první film, tak asi táta měl možnost mě vzít, tak už můžeš. Já jsem tě tak jako opatrně přizval na to postrniště BOS, kde jsem viděl, že to funguje. Dělali jsme spolu nějaké krátké věci a tím, že dostal tuhle práci, že stříhal film matky, a ku podivu, že na to měli jenom 14 dní, na ten střih, tak to vlastně šlapalo. Tak jsem zjistil, že aha, tak už ví. Tak už bychom to mohli spolu zkusit. A má to obrovské výhody, protože my jsme třeba to stříhali celý léto, byli jsme na chalupě, nemuseli jsme být v Praze. Na půdě jsme si udělali střižnu a sešli jsme se ráno v 9 a věděli, řekli jsme jenom si, že... Jenom 2 nebo 3? Dva, tatínek, děda docházel v 11. Vždycky jsme slyšeli dupání na schodech. Přišel, revize, seďte, nevstávejte. A jenom se podíval, vždycky říkal, a bude to veselý. A pak buď odešel, nebo usnul někdy. To bylo nejhorší, když usnul, tak jsme si říkali, tak moc zábavný to asi není. Ale my tam furt jezdíme do kolečka jeden záběr, že to uspí každýho. No a on, táta vlastně byl poprvé ve střižně, teda děda, protože filmy se dělají bez scénáristů a bez herců, tak on se tam nepodíval nikdy, takže nevěděl, že to je proces, který trvá několik měsíců a během dne zpracujete prostě třeba 30 vteřin filmu, furt do kolečka se to jezdí. Betlemské světlo. Jak si ten režisér, protože to si asi málo kdo umí udělat představu, kolik vlastně práce na tom filmu je režiséra a kolik práce je střihače? Jestli ten režisér prostě to odevzdá tomu střihači s tím, jaký je scénář, jaký je sled scén a ten střihač prostě střihá podle vůle, anebo nakolik vlastně může být sám kreativní a vylepšit ještě to, co ty si natočil. To je asi film od filmu. Ten střihač funguje také jako dramaturg, že to sleduje a všímá si, který ty scény třeba nešlapou tak, jak by měly, který jsou zbytečný. A ten režisér tím, že byl u toho zrodu, a ví, co to stálo námahy, tak je nechce pustit ty scény. Když to ten střihač je trošku jako chirurg, který říká, bohužel, musí vidět ten celek. Tady to nemá co dělat, musí to jít pryč. A říká se, a myslím si, že to u mnoha filmů je pravda, že ten film se dá vyrobit ve střižně. Že se dá z úplně blbýho filmu udělat něco zajímavého ve střižně už jenom tím, že to zpřehážete, což není náš případ. Franto. On se neříká. No není to nevčím. Ne, tohle bylo složitý případ a jsem rád, že jsem měl takovýhle trpělivýho střihače, protože my jsme zvolili jinou metodu, než jsme točili doposud. My jsme točili hodně širokými objektivy, kde vlastně, když změníte úhel pohledu, tak máte tam 3 herce a místo toho, abychom pak udělali třeba detail na jednoho, tak my jsme to udělali odjinut a zase jsme tam měli ty 3 herce. Jenomže oni to nikdy nezopakujou stejně. Dokonce někdy se i mezi sebou promíchají, nebo se jeden dívá z okna, druhý dopředu, něco má v ruce, pak to nemá. A ty návaznosti nefungovaly. Že to je pak peklo ve střihu. Takže to je peklo a Franta z toho byl, myslím, zoufalej, ale vlastně to zachránil, protože vždycky našel moment, v jakým si toho nevšimnete. Já jsem si toho teda nevšimla. No tak vyhrál. No jsou tam i přes osáky a tak, ale... Tedy střih přes oslo, aby jsme jako to vysvětli. To znamená, že se jednou postava dívá zleva doprava a pak najednou zprava doleva a si říkáme, otočil se, ne, a to akorát je špatně natočený. Já jsem si z Betlemského světla vypsala jednu větu, nad kterou si chci ještě v klidu popřemýšlet. Tady měl Pepík přestat. To je poměrně zajímavá scéna, protože umělec je-li ponořen do své tvorby, když je to skutečně člověk, který tím žije, už je to spisovatel, ve vašem případě režisér, možná i střihač,
tak prostě v tom jede a pořád má pocit, že to je dobré. Jak mám poznat, kdy mám přestat? No tak jste říkala, jestli o tom chcete ještě hluku přemýšlet, tak si o tom ještě hluku přemýšlejte. No ne, tak dobře. Vy si na tuhle otázku přece musíte taky umět odpovědět. Na to asi si musí každý odpovědět sám, tak je to ve chvíli, kdy cítíte, že už vám to nejde, nebo že už vás to nebaví. Ale dokud vás to baví a máte pocit, že vám to jde, tak pokračujete, dokud nezemřete v sedle. To si myslím, že pro umělce je nejkrásnější odchod. Já znám spoustu umělců, kteří vlastně tomu obětovali všechno. A včetně rodiny. Včetně rodiny, vztahů. Včetně vztahů a tak dále. A pak už to třeba možná tolik nešlo a najednou si člověk říká, asi jsem ten balanc měl udržet, ale já ho neudržel. Ale to je právě to, o čem ten film taky je, to betlémské světlo. Je to o nějaký rovnováze, o hledání té pozice na tom kříži, kdy nás to netahá ani ten hřebík vlevo, ani ten hřebík vpravo, kdy jsme pěkně uprostřed a co nejméně to bolí. František se asi takovýhle věci ještě neklade ve svém věku. No, já jsem právě... Pardon, kolika? 30. 30. Mně právě napadlo, že já jako nejmladší tady v místnosti na to už vlastně mám svoji odpověď díky těm skečům, protože když člověk pozná, že je v něčem zacyklený, tak musí dělat něco jiného. A proto já teďka dělám chaloupky nějakým zvýrazňovačem a tuškou a pak, když mi to začne štvát, tak přejdu na digitál, pak zase na akvarel, protože člověk dělá furt to stejné a už ho to nebaví a vlastně si nevyvíjí. Takže musí člověk na se nějaký nový médium třeba nebo jiný žánr u filmu, když táta dělá filmy, tak musí... To možná ta hezčí odpověď, než ta moje o tom kříži. Kříž byl poetický. Nechci to posuzovat, ale spíš se mi vkrádá do hlavy, tohle je strašně pěkná věc, ale když je člověk slavným režisérem a držitelem Oscaru a všichni za ním chodí a říkají, tak pane Svěráku, co tam máte dál? A teď zase vytvářejí to očekávání. Ono se těžko slézá z toho piedestalu. No a stejně tak těžko pořád dokazujete, že na to máte, že jste dobrý a že jste si ten úspěch předchozí zasloužili. Furt jako přeskakovat tu vejšku, kterou jste jednou přeskočili do nekonečna, není možný. Mě tohle trápilo po Koliovi, kdy bylo to očekávání obrovský po Oscarovi, co budeme dělat dál, tak to bylo takový paralyzující. Proto jsme dělali Tmou modrý svět, což byl úplně jiný žánr. To byl vlastně vážný drama a úplně jiný rozměr filmu, takže se to nedalo srovnávat, ale je to nepříjemný. Já jsem si vždycky říkal, že až toho budu chtít nechat, takže bych třeba chtěl dělat řidiče dálkového autobusu. Ale... A čemu to se byla, teď František to smějí? A to už ho vůbec neuvidíme, že? Ne, ale mě už ani to řízení moc nebaví. takže to ne... Takže něco jiného budu muset. Teďka mám takovou vyhlídku, že bych mohl utíct z té profese, protože chystám muzikál s Tomášem Klusem. A to bude divadelní, takže to bude jiný svěží vítr a to by mě mohlo, jako když Franta dlouho dělá chaloupky s výrazněvačem, tak já se teďka pustím do něčeho jiného. No a já jsem ale pochopila, že před betlémským světlem byla taky nějaká pauza. Vlastně možná vynucená, možná osobně nařízená. Já už jsem si osobně nařídil, že nechci, abych dělal něco proto, že se to ode mě očekává a abych si dokazoval, že jsem dobrý, nebo aby mě někdo pochválil. Že mě to vlastně z mý rovnováhy někam vychyluje a že bych měl najít rovnováhu a světlo sám v sobě a být šťastný sám se sebou, nikoli aby byl šťastný, protože ostatní mi tleskají. By si ale přála spousta lidí. Jo. No a já jsem to na 2 roky udělal, jenomže během toho jsem začal psát ten muzikál, aniž bych věděl, co dělám, tak to najednou začalo trys. Já jsem byl sám na chalupě, jenom jsem krmil ryby. Bylo mi nádherně a najednou jsem to tam začal ťukat a už to bylo. No a do toho chodil můj tatínek, který nesnes pohled na to, jak já jsem šťastný a v nic nedělání. Třeba si myslel, že se flákáte. No, on si to tak myslel a říkal, Honco, když někdo něco umí a nedělá to, tak je to hřích, co mě ranilo, protože to od tatínka, to musí být pravda. A řekl, já ti napíšu pohádku. A já jsem říkal, tak jenom to ne. Já opravdu nechci nic dělat a pohádku už vůbec ne. Teď jsem teďka jednu udělal. No a tak radši, než aby on psal pro mě pohádku a já bych pak musel točit, i kdyby třeba se mi moc nelíbila, protože už byla napsaná, tak jsem radši vzal ty jeho povídky
a vymyslel jsem takový sjednocující příběh, aby to nebyly tři povídky, protože nemám rád povídkový filmy. A pak jsem tátu pozval a to bylo na tom nejhezčí, že jsme to spolu proveselovali. Že jsme tam vymýšleli nové scény, zvlášť ty, na kterých jste se dneska tolik smála, tak ty jsme vymysleli magické věty, jo. Během proveselování. V kterou chvíli přijde ten moment, kdy ten syn už vlastně vidí dál než ten táta? To už se stalo. Asi si toho Jan Svěrák ještě nevšiml. Ale to byla vratka za to, jak jsem říkal, že i netalentovaný, když něco dělá, takže ne, to nejsou vratky, takhle my funguje. Ne, já to znám jako z praxe rodinné, kdy vlastně sama jsem sklízela kritiku a oprávněnou a pak najednou už jsem věděla, že už jsem dost silná v kramflecích. A vlastně jsem se snažila potom nějakým způsobem argumentovat a už jsem vlastně věděla, že to nepotřebuju tak moc. Jasně, to u nás ještě nenastalo, tohle, Franto, ale, ale nicméně už se stalo to, že na něho dám, což je pro tebe nepříjemný, protože ztrácíš tu nejvyšší autoritu, jako že by ses na mě mohl spoléhat, že já vím, když já už často dám na tebe. To ne, to tak já za tebou taky můžu přijít, že jo. Já tím nic nestrácím, já tím získávám poplácání na zádech vlastně. Chválíte se? Chválíme, tak my to máme asi v rodině jako zavedený princip. To vymyslel můj táta, jeho děda, že když nás někdo nepochválí, tak to musíme udělat sami. Takže když se takhle třeba natáčí nebo střihá, tak je dobrý si na závěr toho dne nebo večer říct, co se nám povedlo. A to, tomu se říkají večírky chvály. Během natáčení se to dělá často. No a během toho střihu taky. Já se snažím ho chválit, aby nenadával, že je venku hezky a my jsme zavřeni na půdě a stříháme. Vždycky říkal, teďka už říkal, už nikdy nebudu stříhat film v létě. Je pravda, že filmy se mají stříhat v zimě, protože vám nevadí, že venku je tma a jsou krátký dny, jste s hezkým příběhem, ale k čemu je hezký příběh, když se nedostanete ven a tam zatímco děti se koupou, tak vy jste zavřeni někde na půdě. Na Betlemském světle mě fascinuje ta fantazie, magický realismus. To je z tatínkovy hlavy, nebo jste to tvořili svěráci všichni společně? Takové to, že v nějakou chvíli se někdo stane medvědem a promění se časy z moderních na 70-kové, 80-kové? Ten příběh si o to říkal, protože je to příběh starého pána, který vlastně, když si představuje scénu v autobuse, tak si nepředstaví dnešní autobus, ale představí si ten, ve kterým jezdíval, když to ještě vnímal. Takže proto nám tam, když je scéna v autobuse, tak je to autobus prostě z 80. nebo 70. let a vystupují tam, objevují se tam takovýhle rekvizity. Stejně tak postupy nebo jednání mezi lidma jsou z jeho doby. To přináší určitou komiku a nostalgii a roztomilost, protože vidíte, jak ten starý člověk ten dnešní svět vidí, že to je taková smíchanina toho, že on vnímá, že mu někdo říká internet, ale když má napsat o tom, jak se svolává sraz spolužáků, tak prostě narve 50 obálek do schránky. Pak mu řeknu, to mě nenapadlo, že vlastně se to už dneska dělá jinak. A myslím si, že to je vlastně, nás to čeká všechny, že, jo? Že ten svět se nám bude zdát, že je pořád ten náš, budou tam pronikat ty nové prvky, ale my budeme pořád mít tu představu toho času, kdy jsme byli v tom nejproduktivnějším věku. Františka se neptám, a vy už to na sobě cítíte? Určitě, mě se zdá, že to strašně rychle utíká. Že já třeba jsem, jak jsem měl ty 2 roky pauzy, když jsem chtěl toho filmu zdrhnout, tak já jsem se odpojil od všech sociálních sítí a teďka, když potřebuju k tomu betlémskému světu se zase napojit, aby se ty lidi o tom dozvěděli, tak já vůbec nevím, jak se to dělá. Já na to koukám, jak Alenka v říši divu. Tak Franta to asi zvládne, ne? No, to se ptá mě, já to taky nevím, protože mezi tím jsou 3 updaty na Instagramu a já tam žádný jako profi účet nemám, takže taky nemůžu, nesnažím se dělat followery. Já chci po Frantovi tolik věcí, aby udělal tady nějakou krátkou ukázku a tamhle přidal titulky, protože on prostě tu techniku zvládá, takže po něm nemůžu chtít, aby mi ještě radil s Instagramem a taky mi to moje hrdost nedovolí. Ale co by nám řekli ostatní členové domácnosti, kdyby tady u nás teď byli? Kocour třeba? Ne. Nebo žena moje? No, třeba, nebo táta. Ale na co? Ten tady na ten rozhovor. No, že si tady trávíme čas s nějakým povídáním, zatímco tam stojí práce nahoře. Potřebovali by třeba záclony. Hele, a poslední taková... Pro vás je ta vaše práce vždycky na prvním místě.
Vánoce jsou taková doba, kdy se různě dávají dárky. Myslíme si, že toho druhého známe, tak mu chceme něco pěkného dát, koupit a tak dále. Jak vy to máte v rodině svěráků s obdarováváním? My už si kolikátej rok říkáme, že letos ty Vánoce uděláme skromný. Protože stejně je taková doba, že když člověk něco chce, tak si to najde na internetu a okamžitě mu to přivezou. Prostě už není na co se těšit, něco schánět, hned je to tady. Takže vlastně není možný si k Vánocům koupit něco, co by člověk, po čem by člověk toužil. Takže jsou to jenom takové jako symbolické dárky. Ale už 3 roky se to nedaří, že jo? Vždycky stejně no, možná těch, 6, těch blbostí. Jako sklouzne to k tam, nějakým... No, prostě, protože zapomenete něco, koupíte v září, v říjnu, koupíte nějakou blbost, pak si v listopadu řeknete, ježišmarja, já mám málo dárku, tak ještě nakoupíte a pak na poslední chvíli třeba taky a jde to rychle. A jste tady všichni, když jsou Vánoce? Někdy. Jako i s dědečkem, s babičkou? No, ne, no. Ne, ty jsou na chalupě. Tam, kde je ta střižna. Tam, co je ta střižna a my tam za nima přijíždíme po štědrým dnu. Já jsem budeš, Franto, na Vánoce s náma letos? No budu. Tak? To budou dárky, ne? Tak asi jich bude málo letos. Ale jak se vodí třeba budoucí nevěsta do domácnosti svěráků? Já kdybych sem šla jako budoucí nevěsta, tak já bych asi měla hroznou trému. To je hrozný, no, protože máma je ostrá a tady ten... Máma je ostrá. Máma je ostrá. Vypadá tak no. Hodná. Ona je šéfová, no. A je ostrá jenom na holky, nebo tak nějak obecně? Já myslím, že na všechny. Na všechny. A táta si zase ze všeho dělá srandu, že jo? Já to vyvažuju, my se vyvažujeme, no. Takže některý lidi to nechápou, no. Já se snažím jako nabourat ten štít a prorazit skrz nějakou jako hrubou legrací nebo nevhodností. A maminka zase ostřížím zrakem, jí sleduje, kdy udělá chybu. Že on se bojí hrozně se někoho přivíst, já to chápu. Takže tady ještě nikdo nebyl? ale trpěl. A ještě je? Ne. Nikdo neprošel. Neustála to, neprošla. Jan Svěrák, režisér, a František Svěrák, střihač, nás dneska hostili ve svém domě a ve své kanceláři. Tak díky za to, přeju krásné svátky a ať se vám daří. Vám taky, buďte zdraví. Děkuji, hezké svátky. Ať se vám dnes daří.